Dalším programem dnešního zastupitelstva je volba starosty a místostarosty. Dovolte, aby navrhl kandidáta za STNK Důvěra, a sice inženýra Pavla Bartoše. Další návrhy, proti návrhy. Nesouhlasíme s tím, aby vedení města v dalších 4 letech stál dosavadní starosta Pavel Bartoš. Nepodpoříme jeho volbu starostou města a tudíž nemůžeme podpořit ani radu města, kterou by jako starosta vedl. Pavel Bartoš v minulých letech nedokázal, že je starostou všech občanů Lučic. Jeho osoba nezaručuje nekonfliktní, konstruktivní atmosféru mezi zastupiteli a spolupráci v zájmu města a všech občanů Lučic. Domníváme se, že opakovaně zneužívá Lipčické noviny ke zkreslování skutečnosti a manipulaci s veřejným míněním, budování vlastního osobnostního kultu a současně očekávání lidí, kteří nezdílí stejné názory jako on. Bývalá rada města pod vedením dosavadního starosty Pavla Bartoše nedokázala efektivně využít potenciál městského rozpočtu a opakovaně kraně odmítala návrhy na transparentní zprávu, čímž se v základu rozchází z principy, které jsme prosazovali ve volebním programu. Z těchto důvodů je pro nás nepřijatelné podpořit volbu Pavla Bartoše starostou. My, zastupitelé za Lipčický občanský spolek, jsme se rozhodli vykonávat roli opozice a z tohoto titulu žádáme, aby nám bylo umožněno pracovat v zájmu občanů města v kontrolním orgánu zastupitelstva. Tereza Nasilová, Luboš Harazin,